všechny vítám na dnešním Women's Talks Live. Nazvali jsme ho Svoboda. Tak doufám, že všichni budeme dnes odcházet a všichni i muži mám něco svobodnější, než jsme se tam přišli. Chci tady přivítat Marcelku Magdalénu Masarostovou, svého prvního hosta, ahoj. Zdenku Kolaraj, vítám, ahoj. A děkuju, že jste přišli. A chci omluvit i Ivu Velkovou, která bude mít půlhodinové zpoždění. Takže se k nám připojí v průběhu večera. A já bych začala tak nějak svobodně, uvolněně, takovou malou meditací, jestli je to pro vás v pořádku. A Marcelko, zazvoníš mi? Cinkneš mi. Já vás poprosím se dát obě nohy na zem. Pohodlně se usadit. Já vás teď požádám, abyste si uvnitř sebe, ve svém nitru, našli místo, o kterém víte, že je úplně svobodné. Klidně si zavřete oči. A vnímejte to místo, které je naplněné svobodou. A zhluboka se do něho nadechněte. A vnímejte, jak se toto místo rozpíná po celém vašem těle. A nechte ho úplně rozplynout v celém vašem vnitru. Až vás celé naplní. Já vás teď poprosím, abyste se vrátili sem k nám a byli se mnou už jenom tady a teď. Takže cítíte se být svobodné? Ještě jednou všem. A ano. Cítíš se víc podobně? Cítím se víc podobně. A můžeš mi trošku popsat tu tvoji cestu? Bylo to tak vždycky? To určitě ne. To určitě ne. Asi víc jenom jsem se pak nenarodila. A myslím, že cesta k svobodě je určitě podobná pro každého z nás. V každém případě nebyla jsem vždycky s tím pocitem svobody, který mám v těle teď momentálně na duši, určitě mám. A taková ta absolutní lidský teď momentálně tak jako je dost čerstvá, jo. Takže není to, že jsem se cítila svobodná už posledních x let vůbec ne. A jsem v tom s velkou pokorou v tom smyslu, že si uvědomuji křehkost všech tady těch věcí a ty hranice jsou velmi tenký, takže pořád ještě ta zranitelnost v tom, nechat se stáhnout čímkoliv nebo kýmkoliv, si myslím, že je velmi tenká, takže jsem hodně opatrná, abych nevyzvala nějakou formu, nějaký velký zkoušky na mě. Ale na druhou stranu se v tom teď cítím tak opravdu svobodně a zakotvená, že teď momentálně si myslím, že není nic, co by mi ten pocit vzal. Teď momentálně.
co je vlastně, jaký byly ty milníky tomu, k tomu, jak jsi došla k tomuhle pocitu svobody, kdy máš pocit, já jsem četla tvůj článek, kdy jsem psala o svobodě, že se cítíš být tak svobodná, že i kdyby ti nasadili pouta, tak ti tu svobodu nemůžou vzít. I kdyby jsi byla spoutaná, tak vlastně o tu svobodu nemůžeš přijít. Taky si bys to mohla trošku jako rozvinout. Ještě pán to dost těžký, ne? Já čekám nějaký rozjazd. No, jo, to jsem napsala asi týden předtím, než mi Štěpánka zavolala, jestli bych byla hostem tady dnes večer. Na téma svoboda. A to jsem teda nevyšla, že si četla můj článek, ale... Já jsem si četla potom, co jsi mi řekla, že to, co jsem tě oslovala. Aha, tak to jo. Tak asi vycítila. To je hrozně těžký, to je co téma svoboda a všechny ty témata jsou tak spojený jedno s druhým, že se nedá říct, kdy přesně přišel ten pravý pocit, který mám teď momentálně. A určitě ani bych si neodvážila říct, že tam k tomu tu cestu máme všichni stejnou, ale rozhodně vím, že asi první moment byl v době, když jsem přišla k odpuštění, rozhodně. Ať už sobě, anebo všem ostatním, kde jsem cítila, že je potřeba odpouštět. A hodně velký posun a řekla bych, že možná takový asi jeden z největších skupů, tak ten byl v momentě, kdy jsem si uvědomila, že nemá smysl se vlastně utáčet zpátky do minulosti. A to byl hodně velký pocit té svobody, protože vlastně mě netížilo a nesvazovalo to, za čím se rádi tak jako utáčíme a máme pocit, že se v tom pořád musíme jako hrabat, pardon. Hledám slovo, ale než mi to našlo. Takže jako to byl asi, myslím si, takový největší skok. Když jsem fakt si uvědomila, že to nemá smysl. Že zbavit se té minulosti, těch pout všech, které tam byly, jakoukoliv formou vlastně bolestní, že? Protože jestliže se tam pořád vracíme, v tom smyslu, ne k těm hezkým věcem, samozřejmě, pochopím, že jo, určitě, ale k těm hezkým, tak tam držíme taky ty věci, ať už jsou to křivdy, ať už jsou to přesně ten pocit nějakých lítostivostí a pocit, že něco jako musíme napravovat, někoho napravovat, tak to taky se že jako nemusím. Protože když teď to budu dělat nějak jinak, novou formou, budu to dělat absolutně v čistotě a s takovým tím nastavením toho, dělat to dobře. Dělat to dobře pro mě, ale dělat to dobře, aby to bylo dobře i svým způsobem pro to okolí. Ale někde to zase je tam ta tenká hranice, že jo? Protože co dobrý pro mě nemusí být pro druhý, jo? Ale dělat to vždycky v tom čistém záměru. Takže bez ohledu jako na to, jak to okolí přijme. Protože jestliže já to dělám s tím čistým nastavením, tak si myslím, že když to je dobře komunikované, tak i to okolí musí pochopit, že to fakt nemyslím zlo. A tak jako takový ty strachy, když tam člověk fakt takhle jako odházel, když to člověk odházel ty strachy, tak najednou v tom fakt byla daleko větší volnost, lehkost, jakoby mě přestaly některé věci fakt jako tížit, no a najednou si uvědomíš, že fakt jako cítíš tu svobodu v tom bytí. Takovou tu, že tě to nesvazuje, že to nepoutá, my jste fakt jako vlastně těžce komunikujeme, že vlastně potřebovala chvilku jako nadechnout. Si mě hned jako... Děkuju. Ale nejvíc byl opravdu odpuštění a potom uvědomění si, že tady a teď můžu změnit všechno. A je to na mě, jak se toho postavím. Ale jinak tam určitě bylo spousta dalších jiných momentů. Ale ty úplně poslední, který byl, tak ten je hodně těžký, protože je to hodně čerstvý, ale no, byl asi nejdůležitější. A to návaznost vlastně na moji největší mezní. Protože jsem vlastně po 26 letech odešla od mýho muže, ale já nerada říkám odešla, protože já jsem odešla z manželství, ale s mým mužem máme krásný vztah dál. Ale jako z
zbavit se těch pocitů zodpovědnosti za něco. Tak to byl asi ten poslední okamžik, který ve chvíli, kdy přišel, že vlastně jako fakt nejsem zodpovědná za některé věci, protože je to tam všechno hezký a uzdravený. Tak to za mě spadlo. Ale bylo důležité, že on to vnímá, on to nedrží, on to dobře to komunikujeme. Takže jako ta vzájemnost tam je vždycky důležitá. Protože není to nikdy jenom o nás, jako i o tom ostatním. Takže to si myslím, že byl takový ten úplně poslední moment, kdy jsem mohla vlastně fakt jako roztáhnout ty křídla a už úplně jako být absolutně svobodná v tom tady a teď, že teď je to pořád tak, jak to je a pro všechny. Že svobodná s láskou. Absolutně, to každopádně. A to tam byla i předtím. Jo, to zase proto říkám, že to hrozně těžké to komunikovat, ale určitě svobodná s láskou, to každopádně. Ale hlavně s tou svojí, s tou sama k sobě a tím pádem k tomu okolí a navenek. Takže jo, no. Děkuju, Marcelo, za sdílení. Děkuju. Já jsem se podívala, když to řekla na ruku a všimla jsem si, že jsem si dneska nevzala snubák. Takže se cítím svobodná. Ne, jsem dělala srandu. Ale svobodní jste všichni. Svobodní jsme všichni. Není tady nikdo, kdo by svobodný nebyl, protože jste v této realitě, takže svobodní jste úplně všichni, jenom si to prostě neuvědomujeme. Takže svoboda je naprosto automatický váš základní vztah, ze kterého vy sami tady vyprováváte tuhletu osůbku, Janičku, Marcelku, Haničku, Zdeničku. A vlastně ta svoboda je potřeba si jenom uvědomit a objevit ji tím, že se na ní začnou soustředit, protože ta svoboda je právě to místo. Štěpánka to řekla hezky na začátku, když byla ta meditace, že říkala, pojďte na místo, a já si myslím, že svoboda je jedno určitý místo v tom vědomí, kdy si uvědomuju vlastně, kým jsem, kdy si uvědomuju to bytí a vlastně tu lásku. A to je ta svoboda, to je ten prostor, prostě nekonečný prostor, bez omezení, protože kdyby vaše těla tady ležely mrtvá, tak by si neuvědomovala. Vaše těla jsou tady živá a to je ta svoboda. Takže o to jenom si to uvědomím. Takže svoboda je život. Svoboda je život. Svoboda je život. Svoboda je život, Bůh. Jak žije to svobodu v každodenním životě? No svoboda se žije dobře, protože když si to uvědomuješ každou vteřinu, tak seš v ní. Takže to vlastně o uvědomění si, že... Takže já tady třeba teď sedím a jsem si vědomá, kdo tady sedí. Vím, že tady nesedí Zdenka, že tady sedí prostě ta svoboda, ten život, ten Bůh. A ta Zdenka je jenom nějaký projekt prostě té svobody a já jsem v tomhle uvědomění vlastně každou vteřinu, každou sekundu. Takže vás tam nemůže vás tam stáhnout žádná myšlenka, protože v okamžiku, kdy je ta myšlenka, není tam ta svoboda. Ona ta mysl je taková potvora, ona neumí vlastně to uvědomění, neumí být v myšlence a v té svobodě zároveň. Takže vy jste buď v myšlence, to znamená v minulosti, v budoucnosti, anebo jste ve svobodě a to je teď ta přítomnost. Děkuji. Máš to něco co říct, Martelko? Myslím si, že ne. Je to krásný, aby se toho nepozastavovat. Já jsem měla pocit, že něco v tobě rezonuje na to, co říkala Zdenka. Tady a teď. Vždycky se mu rezonuje tady a teď. Protože opravdu to jsem zpátky u toho neutáčet se, co bylo a uvědomovat si, že jsem tady a teď a to, že tu svobodu máme v sobě všichni, je obrovská pravda. Ale to, že se tam potáčíme do té minulosti všichni, je obrovská pravda. Takže fakt jako zbavovat se těch pout, řetězů, ať se to každý zobrazí jakkoliv, každý má úplně jinou vizualizaci, tak je prostě opravdu jako cesta, která jako je těžká, určitě, ale jako každý zvládne. Každý zvládne. Ale je důležitý si uvědomit, že jako chci, že prostě jako to tam je, jenom prostě udělat nějaký ten první klíček. No, máme na to krásných 5 jako smyslů, takže přes 5 smyslů, vlastně, v kterých jste v téhle realitě a život se skrze vás projevuje, což je zrak, sluch, hmat, čich a chuť, tak přes těchto těch 5 smyslů krásně můžete být v přítomnosti, protože přes těchto 5 smyslů
To je vlastně ten dar toho Boha, přes který vy tady projektujete tu osobu. A vy, když přes těchto těch pět smyslů vždycky v nějakou sekundu ty smysly používáte, to znamená, teď se na mě všichni díváte, tak stačí si jenom uvědomovat, že ten život skrze vás se teď dívá. Nedívá se osoba, dívá se ten život, dívá se ta svoboda na mě. Já vidím krásné, kolik vás tady je, 50 svobod. Takže v každý okamžik si přes těch pět smyslů vy můžete být vědomi, kdo se vlastně z těch očí dívá, kdo z uší poslouchá, kdo skrze hmat sahá, kdo skrze čich cítí a kdo skrze chuť chutná. A to je žití v přítomnosti. Marcelko, já vím, že ta cesta k tomu absolutnímu vědomí, uvědomění toho absolutního vědomí a že je vlastně pořád přítomný a že vlastně jsme to my a že jsme tomu pořád napojení, je krásný, ale každý k tomu musíme nějak dojít. Tak se chci zeptat tebe, nechci úplně používat slovo jak, protože to je takový jako zavádějící, ale tu tvojí cestu, jestli bys mohla trošku popsat. Cestu k tomu uvědomění si, napojit, že na to vědomí a že vlastně v tom je ta svoboda, že ty seš ty jenom. Já nevím, já jsem těžká otázka. Chtěla ses být napojená vždycky od malička, cítila jsi to? Já jsem spáněný. To je těžký, protože když jsme malí, tak si neuvědomujeme, co se děje. Prostě to tak je. A určitě jsem si uvědomovala, že jsem divná. Pojďme říkat divná, jiná je to úplně jedno, jo? Nejsme divní, nejsme jiný, každý jsme jedinečný. Děkuju, se na mě tam nesmíjou, protože přesně taky říkají. Jo, asi jsem byla prostě divná. No. A jako co? Ale tak jsem se od toho samozřejmě nějakou formou, protože v té jinakosti myslím si, že málo kdo se v ní cítí úplně jako dobře. A málo kdo se v ní cítí úplně svobodně. Takže do nějakého věku to byla pohoda. Pak si myslím, že přišlo období, kdy už taková pohoda nebyla, protože jsem se začala víc uvědomovat, že se třeba jako nebavím těma věcmi jako ostatní děti, že mě daleko víc baví na všechno sahat, než o všem mluvit, že radši budu potichu, než by jsem někde křepčila. No ale pak najednou fakt vás to jako nebo mě to stáhlo do toho, že nechci být úplně jako ta samostatná jiná, takže jsem někdy třeba jako v pubertě nebo později, nevím, tak jsem se začala trošičku zapojovat. Pak když jsem teda přišla do Prahy, tak mě strhnul ten městský život, takže jsem se úplně odtrhla od přírody a od toho přirozená, ale opravdu jako úplně odtrhla. A do toho, když najednou jsem se rozhodla, že a hodně intenzivně jsem cítila, že chci mít děti, a vlastně fakt jako docela brzo, tak a přišli, děkuju, tak mám pocit, že najednou jsem tak jako brala tu energii do toho mateřství, do téhletý matky, pečovatelky a bylo mi v tom velmi dobře. Ale ty děti odrostly a už nepotřebovaly úplně jako tu kočnu, která tam v podstatě jako fakt je připravená pořád. A já jsem si jako uvědomila, že vlastně jako aha, a co teď, jako najednou volný čas. A děti jsou rádi, když tu pozornost najednou nemají, že od těch rodičů, tak jako úplně. Tak jsem si vlastně jako říkala, že je čas na mě. A to mě ale jako velmi rychle vrátilo fakt jako zpátky k sobě. A ten den si fakt pamatuju, když ty lesy volaly a já jsem prostě strhla ten volant, zajela jsem do těch lesů a tam to byl ten okamžik, kdy jsem se potkala opět sama se sebou a věděla jsem, že už není ta cesta jako jiná nebo zpátky nebo pryč, že už jako klidně můžu být jiná, protože v té době mě bylo přesně 40 let a věděla jsem, že mám dost cíle na to si to vlastně jako obstát. No a co, když někomu budu připadat divná, kdo není divnej. A to byl prostě jenom fakt takový moment, kdy to člověk tak jako podle mě chytne, což je přesně to tady a teď. Že
prostě tam něco zarezonuje, něco tam jako se cítí a jsou to všechny ty smysly, ano. Protože najednou prostě fakt věnujete tu pozornost do toho absolutního středu a bytí a to jsem prostě taky nějak využila. Takže to byl ten moment, ano, velmi 40 let. A bylo to krásný, když tě zavolal les, když mě ty lesy volaly zpátky, ale fakt to bude úplně jako každý jiný. Jsem měla dobrý práce, v té době obchodní zástupce na cestách, na příčtu republiku. A každý den jsem se zastavovala v tom lese a každý den mě tam bylo dobře, ale byly to taky jako zkratky, taky jako rychlý, že odpočinek, nádech, výdech, jedu dál, ale ten byl jako nějaký prostě jako jiný, no. Jako fakt šťavnatý, ty lesy byly zelený a prostě mluvily na mě úplně jinou formou a já najednou jsem se to jako vlastně uvědomila, že tam nechci jenom vyskočit, že vlastně jako tam chci fakt být a fakt chci znova komunikovat. To tě přivedlo k terapii, pracovat jako terapeutka? Byl to ten počátek, ale jenom proto, že jsem si dovolila ty věci a pak jsem začala vlastně jako malovat mandaly, což jsem hned nevěděla, že maluju mandaly, najednou jsem malovala mandaly a malovala jsem, malovala a každý den jsem malovala a malovala. A opravdu to bylo jako hodně intenzivní a bylo to moc krásný, přestože to bylo hodně času jenom s pastelkama, ale to si myslím, že mě hodně pomalo, protože je to z určitý druh terapie. Krásný, mimochodem, jestli jste to nikdo neskusili, moc doporučuju. A pak mi začalo vlastně jako tím, že se člověk jako zastaví a začne ty věci fakt vnímat jinak. A není roztěkaný tím všem světem a je soustředěný. Tak mi přišli jako do života najednou velmi důležitý lidi. A přestože jich bylo pár, tak byly natolik důležitý. A já jsem je neminula, protože jsem fakt jako byla nějakou formou sklidněná. A vlastně já jsem nic z toho nehledala. Já nehledala ani ty mandaly. Já jsem si šla koupit pastelky a namalovala jsem něco, co bylo kulatý. A přišel v té době můj pan manžel a říká, jej, ty jsi namalovala krásnou mandalu. A říkám, co je to mandala? Jo, a dneska meditace s mandalou, prostě můj život. A pak jednoho dne jsem byla oslovená vlastně mým učitelem, který mě učí dělat terapie, že by mi to jako mohl předat, ale zase jenom proto, že on už mě vnímá nějakou formou, já jsem docházela na akvalitník pravidelně každý měsíc, takže já nevím, tak jako ty lidi tak nějak přichází. Ty věci fakt mě našlo. Našlo mě to. Nehledala jsem to. Našlo mě to a jsem za to neskutečně vděčná. A možná to fakt jenom proto, že člověk to neminul. Našlo mě to, no. Našli jsme se. Našli jsme se. Zkrátka neminuli jsme se na té cestě, no. Protože byl člověk fakt soustředěný. No. Já se zeptat, Denky, ještě, já vím, že to tvoje probuzení takový asi největší přišlo skrze nemoc. No, skrze rakovinu před 4 rokama. A chtěla bych se zeptat, jestli myslíš, že takovýto absolutní probuzení může přijít nejen bolestným způsobem? Jo, to může být. Já to vidím u mě na semináři, kdy dělám semináře pro lidi a tam se probouzí lidi. To může být teď hned, si sekundy na sekundu, to znamená, se tam prostě začne někdo chychtat a má to. No a někomu to trvá měsíc, někomu to trvá prostě celý život. Takže je to individuální, ale já znova říkám, ty jsi říkala nějaká cesta, ona, my jako nikam nejdeme, jestli mi rozumíte, ani nikam nechoďte. Ono jako to není jako, že nikam jdeme, že to je nějaká cesta, prosím vás, jo. To je, nejlepší je tu cestu opustit, žádnou cestu prostě nemít. Nejlepší je opravdu se soustředit na ten přítomný okamžik, žít teď, prostě teď si uvědomit, že tady nesedíte jenom jako tělo, že tady sedí nějaká energie, prostě, která vás sem přivedla, posadila do té židle a je to prostě teď, protože v tom Bohu, v tom vědomí není čas, takže nikam se nejde, není to ani prostor, to znamená, když jsme tady o prostoru mluvili, je to jenom takový pomyslný prostor. Neuchopitelný, ale vlastně všechno se děje v teď. Není oddělený teď od teď. To znamená, je to všechno v teď, takže vy ani nikam nejdete, je to pořád přítomnost. Můžete tam být okamžitě.
a nemusíte mít rakovinu. Ale můžete. Taky máte svobodný výběr. Jako já svojí rakovině děkuju, já svojí rakovinu miluju a rakovina mě přivedla sem, tam, kde jsem, do toho prostoru pomyslného a do toho okamžiku teď, takže není to špatně. Máš nějaký praktický nástroje, který aplikuješ v denním životě, aby ses jak to myslíš? Podpořila? Takže, jestli se ti ještě stává, že třeba jako fakt se naštveš, nebo ne. Nějaké jako se ti a než dole se to vypustit třeba. Ne, to vůbec. Vůbec. A se, jako já nemám žádný emoce, no, tak to je takový těžký, protože jako třeba vy řeknete, že smích je emoce, tak to není úplná emoce, je to taková ta radostivost vlastně a láska, já říkám, že není emoce, i když se to do emocí považuje. Jo, já tvrdím, že to je náš přirozený stav. To je základ. Láska, z tý vycházíte, z radosti vycházíte. To jsme. Ale emoce jsou spíš chemické procesy, které se spouští, když nejsme v přítomnosti. Když si něco vyčítáme, když přemítáme, když máme ty myšlenky, když si plánujete, moc si plánujete a naplánujete si nějak ten život a teď se to tam jako, ono to jde jinudy, když jste si to naplánovali. Jo? Takže to fakt vzniká i právě ty, já říkám, že přemíra takového pocitování, těch pocitů. Jo, to je právě to, co pak nás vede do toho utrpení. Ale tomu může být konec hned. Možná identifikování se s myšlenkou, která pak vlastně vyvolá nějakou emoci v těle. No, to je přesně ono, to je přesně to, co jsem říkala před chviličkou. Myšlenka vlastně to celý rozpohybovává a myšlenka to vlastně celý uvádí do pohybu. Ale pozor, ta myšlenka tvoří celou tuhle realitu. Znamená, bez myšlenek by se nepostavili domy, nebyly by auta, bez ega. Ega jsou, to je vlastně takový ego, protože tahle celá realita je ego, jakoby. Jo? Je to, kdy ten Bůh je vlastně tady v tom ukončení, neboli v té koneční fázi realizace, kdy si připadá, že je vlastně vymezený. Jo? Ty máš to tělo a jsi vlastně vymezená. Ale to je jenom iluze, není to pravda. Protože když tě praštím do hlavy a přijdeš o vědomí, tak neuvidíš nic, neuslyšíš nic, protože prostě to vědomí tady nebude, jo? Nebude tady, bude tady jenom maso prostě, ale nebude tady to vědomí. To znamená, ty vlastně přes to vědomí vymezuješ sama sebe do jakýsi konečního tvaru. Ale je to iluze, ne, není to jako nic skutečného. A teď nevím, jestli jsem si tím odpověděla na otázku. Zapadá ti tady do toho celku nějak vášeň? Emoce. To ty, Marcelko, jak máš vášeň? Já bez vášně bych nemohla existovat. Upřímně jako přiznávám, já se potřebuji našnout pro věci. Já jako jsem člověk, který fakt ty emoce má, ale v takovém tom smyslu, že raduju se. Já jako se umím radovat fakt z drobností a cítím, že ty mě fakt jako dávají život. A to ta je přirozená. Přiznávám, ta je přirozená a do té se pojďme vrátit. Takže jako jo, ale jinak jako takový to, že se fakt jako pro něco jako až natknu, takový to touha, vášeň, to jako já zatím cítím, že to jako potřebuju. To mě tak jako jo. Tak to vás povede do největšího utrpení. Pak si to třeba pak jako ještě potřebuju. To nevím, to je to nejhorší. Takhle to mám já, jako jo, v žádku. Jo, lidi, utrpení je super. Ne, prostě utrpení. Ale jako, jo, no, prostě jako. Myslíš tedy, že ve chvíli, kdy je vášeň, tak je to utrpení vždycky? No, vede tě to vždycky prostě do utrpení, protože to je prostě přemíra emocí, vlastně musí být vynulována. To je zákon karmy, zákon jakéhosi energetického vypití. Jo, a pokud ty prostě vytvoříš přemíru té energie vlastně, tak to potom musí být někde uhlazeno, protože náš život má být harmonický. Jdete po takový jako tenoučký, dal bych se říct po zdravém Ivu tamhle.
jdeme po vlastně takový, jak říkám, je to vlastně chůze po ostří noži, jako jdete prostě po úzký cestičce a nesmíte vybočit ani do euforie, do nějaký, a ani do depresí, jo, je to opravdu... Ahoj. Odpověděla, že prostě přemíra těch emocí vždycky bude, vždycky vás to bude nutit prostě a vždycky vás to povede do trpění. Když jsme mluvili o té vlastně a co sex? A co jako? Zapadá, když jsme bez euforie, bez vášně, bez no polarit, kam se zapadá. Sexu se snoubí všech pět smyslů přítomnosti, sex je výbuch Boha, kde jste naprosto přítomnosti a není tam, ale to není o vášní, jako o pravým slova smyslu jako emocí. Je to o tom, že vlastně jste naprosto přijetí. Jo, je tam, je, působí to na, hlavně na hmat, že jo, tam jsou. To si nebudeme vysvětlovat. Ale působí to převážně na hmatový smysly, samozřejmě i zvukový smysly, zrakový smysly, takže tam je, to je prostě naprostá smyslný teď. Dobrá. Tak teď jsem vám krásně otevřela prostor pro vaše dotazy. Myslím, že se bude na co ptát. Jsi přišla v pravý čas. Kouká, jsem přišla právě včas. Nebudeme dávat zvyklost. Musíme křičet. Tak, hlašte se, kdo máte nějaký dotaz a poprosím vás jenom hodně nahlas, jo? Tak. Sex? Já bych chtěla zeptat, abych jste říkala něco o lini karmy. Ne. A co to pro vás karma jako znamená? No karma je jeden z pilířů naší 3D reality vlastně, tady, kde se projektujeme, protože karma je vlastně akce, reakce, neboli když nejdete potom, když nejste v tom středu, neboli v té harmonii, tak vždycky jste buď teda, jak jsem říkala, euforie, v nějakých emocích jako přeradosti, anebo jste v nějakých depresích, nebo zase v emocích lítosti a tak dále, v těch jakoby v uvozovkách negativ. To znamená, když vytvoříte přemíru jakýchsi těch vlastně těch energií, tak vždy to musí být vyrovnáno. Vždy přijde nějaký zúčtování, dalo by se říct. Jo? Ale není to špatně. Ono je to dobře, že vás to vede zase do toho středu. Jo? Takže je to v pořádku vlastně. A jestli chcete ještě ty dva pilíře další, tak je to čas a prostor. Kdo další? Jaký je dotaz? A já jsem chtěla říct, že jste si určitě všiml, že když máte někdy hodně radosti, že pak přijde ťavka, ne? No. A nebo naopak, když jste v depresi, tak víte zase, že to vylítne, že jo? Takže ono to je... To znáte všichni? Oba dva způsoby. Stalo se to a pak se to muselo vycizelovat, přesně jak jste to řekla. Protože to není automatický, to je trénink. Jo? Není automatický být v tom vědomí, protože to ego je hodně silný a vytahuje vás to znamená, vy to musíte trénovat. Musíte to vymakat, jinak to nejde. To práce na sobě. Já jsem se ještě chtěla zeptat, ono to jako docela navazuje, jako co vás drželo v tom, jako vydržet a nepřestat, protože to uvědomování je z začátku docela náročný, já to zkouším a nikdy je jednodušší prostě se nechat jako unášet tím životem, ale taky vlastně na té cestě přijde hodně těch zkoušek a právě toho uvědomění a jako co vlastně bylo takový to... Ale já to mám, že se právě nechávám unášet. Jo, jakože... Mě to nese, já jsem se v Peru setkala s jedním takovým asi stoletým dědečkem, který tam pás ovce. A tak jsme se dali do řeči, on mluvil docela španělsky. A
Já jsem se ho ptala jako, dali jsme se do řeči a on mi řekl, já jsem se ho ptala jako, jak se k tomu dostal, že tady pase ty ovce a to on říká, no, pasu ovce celý život, to je prostě super. A jemu, on si nevadil v tom pasení, jestli mi rozumíte, on nechtěl nic od toho života, on prostě byl, on pás ovce a to byl jeho úděl. A on to dělal tak nejlíp, jak uměl. A pás to z toho, ty ovce, od malička. Že on si nevadil sám sobě, neříkal si, že by měl být jinde, že by měl dělat něco jiného. Že a myšlenky prostě... Já můžu říkat, že diskuze, ale vlastně potom ztratím to uvědomění. Jako když se nechám unést, jakože mám se nechat unést, protože to v situaci, co se děje, ale jakože uvědomovat si to, nepropadnout tomu a to furt musím říct, to jako vědomí. A co znamená uvědomění? Být si vědomá sama v sebe. A co to znamená? Koukat na toho pozorovatele, pozorovat pozorovatele. A už to zase v egu. Jo. Už je to zase... No a tak, ale jak to teda dám pryč, nebo jak je teda ta návod? Ta cesta, ta návod. Takže teď se nekoukejte na toho pozorovatele, koukejte se na mě. A jenom si uvědomujte, kdo se dívá. Uvědomujte si, že se ne... Jak se to jede? Tak se uvědomujte, že se nedívá Petra. A jenom si ty z těch očí teď na mě dívá to vědomí. A buďte si to vědomí, ať si je vědomo, že se dívá. Ne Petra. Ne žádný pozorovatel. Protože to už zase stylizujete do nějaký osoby. Jenom se na mě dívejte a jenom si buďte vědomá, to je vědění, vy to víte. Vy tam k tomu nic nepřidáváte. Vy to jenom víte, že se dívá ta energie, že se z těch očí dívá to vědomí. A nic se k tomu nepřidává, už vůbec nic. Děkuji. Takže ty pozorovatelé, to je nějaká cesta, jak není potřeba. To je takový, že se prostě ty lidi to učejí. Je to fáze učení. Ale už to není třeba. Můžu se zeptat vás, Ivo? Ano. Jak to máte? Já se tady snažím jako chytnout vlastně, v jaké fázi diskuzi o svobodě jste, protože já jsem, jestli přiznám, já jsem vlastně jako netušila ze začátku, o jaké svobodě si budeme povídat, protože samozřejmě to slovo svoboda je tak obrovsky široké, že se to dá jako filozofové to nevyřešili, jo, tu svobodu, jestli teda máme svobodnou vůli, nemáme svobodnou vůli, tak jsem si říkala vlastně, o čem si bude to povídat. A já mám radost, že jsem vlastně přišla do toho úplně nejhlubšího pojetí té svobody, o které teď vlastně jako hovoříte. A tak já jenom tak jako navážu vlastně, jenom tak intuitivně z toho, co jsem teď slyšela, nebo třeba z toho dotazu, který teď dávala slečna, tak z toho vlastně je pro mě důležitá jedna věc, že ve chvíli, kdy člověk hledá nějakým způsobem nebo se snaží se jakoby svou sebereflexí si uvědomovat nebo dostávat se jakoby nad věc, tak je pořád ve fázi, že hodnotí. A to si myslím, že je důležitá věc, která často člověka hrozně stahuje. Jakmile člověk cokoliv hodnotí, tak se neustále vrací zpátky. To je jedno, jestli hodnotím, jestli si uvědomuju sama sebe, nebo neuvědomuju zrovna. Už to hodnotím. A ve chvíli, kdy přestane člověk hodnotit, tak se strašně moc osvobodí. V podstatě kolikrát je to strašně jednoduchý. Je to těžké udělat. Vlastně i ty slova na to někdy nestačí, používáme nějaké slova, kterým rozumíme. Ale třeba tohle je zrovna, když jste mluvila o tom, já se vlastně občas mám pocit, že ztratím tu sebe kontrolu, nebo vlastně to sebeuvědomění si, tak jenom proto, že se začnete hodnotit. Začnete si říkat, aha, už jsem se nechala stáhnout něčím a už to hodnotíte, je to dobře, je to špatně, jsem někde, kde bych být neměla. Vlastně, když se přestanete hodnotit a necháte se unášet tím, co v tu chvíli je, tak se dostanete do té opravdové přítomnosti toho okamžiku a necháte se vlastně nést tím, co je vaše momentální situace, co je váš genetický předpoklad k tomu, jak k věcem přistupujete.
co si sebou nesete, co si máte prožít zrovna v tu chvíli, co vám ta karma, co jste si nějak tou karmou někde prostě vytvořila, čím si máte projít. A když to nebudete hodnotit, tak to vám dá tu obrovskou svobodu v tu chvíli, že vy ty věci prožíváte, ale vy je nehodnotíte, vy na nich neulpíváte takzvaně. Vy se jimi netrápíte a to vás strašně osvobodí. Já ještě to doplním, že to je úplně super, co řekla Iva, protože to hodnocení jsou názory. Takže když si budete uvědomovat, že máte názor, tak budete vidět, že to je blbě. Nevěřte žádným názorům. Já nevěřím ani svým názorům, že ty už se změnil milionkrát, jo? Prostě někdo přišel a řekl, že tahle dieta je super, ale za týden už byla jiná dieta. Prostě názory měníte, jak to jsou mraky na obloze. Názory, nevěřte žádným názorům, protože názory jsou ovlivněny výchovou, lidma, který vás obklopují. Prostě a víte, co bylo třeba pro mě nejhorší názor? Ty svoje názory jim nevěřit. Svým názorům, že ty byly nejhorší hodnotitel, přesně jak to Iva řekla. Takže jakmile budete mít názor a můžete se tu vlastně... Já jsem to dělala tak, že jsem vlastně říkala, no tak teď mám názor. No, ale tohle je taky názor. No ale to, že říkám, že mám názor, je zase názor. A vlastně takhle dojdete až k té úplně holý pravdě, když se to prostě zastaví a nebudete mít žádný názor, jenom jste a vlastně smysly přes zrak čich si užíváte tu situaci. To teď. Pozor, to není jako stav tuposti, jo? To je ono to tak trošku jako by mohlo být teoreticky k tomu svádět, jo? Jako vlastně teď to tak, kdyby tady seděl někdo vyloženě opravdu jako úplně, by tady přišel teď před třeba 30 vteřin a si řekne, no to je jaký stav, jako když člověk jenom tupě zírá před sebe. Vůbec to tak není. Vlastně je lidi ve vašem okolí ve chvíli, kdy si to jako... si to začnete vlastně pěstovat, tenhle ten stav, tak oni kolikrát ani nepoznají, že to tak je. To není o tom, že vy jste najednou... Oni z vás totiž začnou cítit jenom jeden jediný rozdíl. Určitou uvolněnost. Jakoby bytostnost, takovou opravdovost. Protože se na vás nebudou lepit ty věci z těch vašich názorů a z názorů druhých lidí, o tom, co byste měla dělat, proč byste to tak měla dělat a proč je to špatně a proč to není dobře. A jakmile tohle přestane člověk na sebe lepit tím, že to přestane hodnotit, tak vlastně tím získá, jako, tím si tak jakoby někde nadechne vnitřně. Jo, to znamená, že vy děláte ty věci. Samozřejmě žijeme v materii, žijeme v západní civilizaci, my musíme ty věci dělat. A ty věci děláte podle toho, jak je cítíte, jak je vám v nich dobře. A to je v pořádku úplně. Bez předsudků a bez ohledu na to, co si kdo o tom myslí. To znamená, člověk, pokud se zabývá, když to tak budeme nazývat, nějakým duchovním vývojem, nemusí chodit prostě v kristuskách a batikovaným košili, jako. Jo? I když existuje spousta lidí, kteří, když přijdete v lakovaných prostě kozačkách a budete mít namalovanou pusu, tak si budou myslet, že to nemusíte s tím, ale že ty s tím duchovním vývojem asi jako není tak jako žádný. Jo? Protože to přece není možný. Jo? A vlastně ten člověk odhaluje ten obrovský předsudek v sobě. To velký duchovní ego, který to ego se nalepí na cokoliv. Na cokoliv. Takže kudy vede taková ta přímá cesta k tomu se osvobodit? Dělejte cokoliv, co vlastně člověku je příjemný, co cítíte, že je ta vaše cesta. Něčí cesta vede skrz jako lásku, skrz věci, které souvisejí prostě s nějakou sebeláskou, s láskou k ostatním. Jsou lidi, kteří jdou přes mozek, potřebují to všechno hodnotit, analyzovat. Jakoby myslím to hodnotit v tom smyslu, že to analyzujou. Má přes tu analýzu, se doptávají k té podstatě. Jde to jakoby víc přes mozek. Pak jsou lidi, kteří se osvobozují prací. To jsou karma jogíni třeba. Lidi, kteří opravdu pracují a dělá jim to radost. Jo. Kdo bude hodnotit, co je pro vás ta správná cesta? Já vždycky říkám, to, kudy jdu já, je nejlepší cesta pro mě. Já o tom nepochybuju, jinak bych šla jinudy. A to, kudy jdete vy, je nejlepší cesta pro vás. A svoboda je v tom, že se buď respektujeme navzájem a že se dokážeme třeba i vzájemně inspirovat k
V tom je ta svoboda. Ono je to hlavně v této realitě úplně jedno, co dělat. No ale tak musíme něco dělat, že jo? Už jsme se narodili, my jsme tady. To je jako... Můžete být vědomí, že při žehlení, při... Prostě při čemkoliv. No. Já bych prosila ještě jeden dotaz před přestávkou. Krásně rozvinuli. Já se ještě zeptám emocí, jak jste řekla, že nemáte emoce. Já teď pořád na vás koukám, jak byste spadla z mázu, že? jak nemáte emoce, takže třeba pláč, pro vás emoce, jako nepláče. Ne. No, když mi něco spadne do oka. No teď jsem se chtěla zeptat, ani se nerozlobíte na sebe, ne. Nebo na nic. Ne. Spadne vám cukrový, když jste nás dobila, ne. Na nic. Ne, emoce. Ne, nejde to. To nejde. U smutnýho filmu se nerozpláče. Ne. No. No. Názory, jako nemám to hodnocení, ty názory. Aha, jako jedna paní si tak zeptala, jak můžu třeba řídit auto. Nemám to, že se na vás odehrává, když teď tady Iva mluvila, tak co se na vás odehrává? No mě je vlastně jedno, co Iva říká. Já si vlastně užívám, že tady jsem a že tu Ivu vidím. Že to slyšení slyším. Pro mě je důležité, že slyším. Já ne, co slyším, jestli mi rozumíte. Jo. Pro mě je důležité, že vidím. A ne zase, co vidím. Já mám myšlenky, že já poslouchám Ivu a už mi jenom nějaký myšlenky, tak jsem no. Jako říkala. A to je zase to hodnocení vaše nebo všede. Já myslím, že tuším, cítím, co tady chci říct, že vlastně třeba když někdo tady mluví, tak buď přikivuješ, anebo na to řekneš, že to je jinak. Tak možná, jestli to nebude má jako názor. Ne, já jsem ani nečekala, že se bude dávat nějaký hodnotící myšlenky, nebo jako souhlasit, nesouhlasit. Jenom tak já, když jsem poslouchala Ivu, tak jsem taky jako říkala jsem si nějaký myšlenky, ale v té chvíli jsem si řekla, co se bude dávat, ten se, když myšlenky nepoužívá. Tak já si myslím, jo, ale to je super, že se ptá, protože já vám řeknu, co se bude hrávat. Já jsem úplně happy, že se to bude hrávat. Jakože jsem ta, rozumíte mi, že to je všichni, že jsem tady jako s tím v tom životě. Že tady jsem. A to je pro mě number one. Prostě já jsem tady, ale vlastně co se děje v té realitě, mě zase až tak nevyvádí prostě jako z té rovnováhy mýho bytí, jako jestli mi rozumíte. Asi jo, děkuji. Já bych vám ještě možná, jako cítím takovou paniku trošku vzadu, jo. Jakože, bezmyšlenek, tyjo, co to, co bez emocí, co se jako odehrává, jo. Já si třeba bez toho právě, bez toho ani by to člověk jako hodnotil, jo. Vlastně to je to, že ta cesta každého z nás je jakoby jiná, jo. Jinudy. To znamená, my si jako můžeme předávat nějaké naše zkušenosti, ale vlastně to, co je vaše cesta, tak to si vždycky najde člověk sám, nebo najde. Ono to tak jako začne přicházet k němu samo, jakmile se začne člověk obracet sám k sobě, tak to přijde. Já o tom nepochybuju, o těchto těch věcech. A vlastně já si třeba myslím, že ve chvíli, kdy myšlenky jsou, protože je určitá fáze toho vývoje, jo, to nejde, nebo jsou takový lidi, kteří samozřejmě se zrodili a během, já nevím, dětství došli osvícení a takzvaně došli totální svobody, jo, bez ega. Já třeba ve svém životě jsem potkala takový lidi tři. Jednoho v Čechách a dva v Indii, jo. A to vlastně je úplně už jakoby, pro mě je to třeba, pro mě je to něco, nad čím jako nepřemýšlím, jo. Nemyslím si, že to by mělo jakoby to, já bych chtěla vlastně tady v té materii dosáhnout toho. Ty myšlenky nemusí být překážka. Stačí, když člověk tu myšlenku pozoruje, že přišla a nechá ji odejít, jestli mi rozumíte, jo, že to třeba si myslím, že začátku úplně stačí, že člověk se naučí nechat ty myšlenky plynout. Dostanete se do té fáze, že jste schopná je pozorovat, ty myšlenky, ale už je nehodnotíte. Největší problém vlastně je, že my máme tu tendenci tu myšlenku uchopit a teď se v ní hňahňat.
a teď ji vlastně rozvíjíme a na to se lepí další a z toho děláme konstrukce a už jako, a teď se do toho vlastně dostáváme. To znamená, to, že ta myšlenka přišla, že vám přijde, to vůbec nevadí. To je jako přirozený stav, jo, to ego tam je, to znamená, ta tendence prostě toho, ta tam je. To znamená, to jsou určitý techniky třeba, jak s tou myšlenkou pracovat v tom smyslu, že přichází a odchází a my vlastně ji necháme jakoby odejít stejně tak, jako přišla. Kolikrát samozřejmě jsme překvapení z toho, co přijde. A je pro nás těžké to nechat odejít, speciálně když se to týká samozřejmě nějakých citových věcí. Jako děti, partneři, to je vlastně, jako to jsou ty pro nás, jako pro ženy většinou hodně takový jako citlivý záležitosti, že jo. Takže v tom je to samozřejmě těžký, ale tak to mě tak napadlo, že jsem mluvila o těch myšlenkách, co s ním, jak to, že tady jeho nemá. Já teda jako ego žádný nevidím tady, protože já už jako nejsem v té pozici toho ega, takže mě jakoby, to se těžko vysvětluje, protože z toho místa, kde je to vědomí, tak vlastně já vás nevidím to ego, jestli mi rozumíte, já tam vidím jenom to vědomí. To je dobrý. No. To máte dobrý. Chci říct, že krásný, jako, teď se to krásně jako ukazuje, to má každý jinak. Jako. A jak jsme každý v jiný fáze, a je to jako v pořádku. Já bych fakt dala poslední dotaz a pak se půjdeme na mu. Děkuji. Já bych se chtěla zeptat, jestli se ještě dokážete vrátit do doby, kdy jste třeba ego měla, dokázala ho popsat, co to ego jakoby je. Ono, ego neexistuje. Ego neexistuje, jo. Ego je vlastně tato realita, vlastně je to ukončené, to vědomí, kdy se tady vlastně probouzí, kdy se vlastně projektuje skrze nás a vlastně jakoby ukončuje se něco nekonečného, jestli mi rozumíte. A to jste vy v jednotlivých těch lidičkách, jo? Jestli ten vlastně jako Bůh hraje na ty lidi. A to je to ego vlastně, ta hra na toho člověka je ego. Bůh si hraje na člověka. Taky, když je to tak ego práce, může být i duchovní ego, těch, ale neexistuje to, protože celá tahle realita je pouze fikce, jako vlastně je to díky vnímání vlastně, že vnímám, tak vlastně vidím, slyším, hmatám, je to jenom proto, že to ten duch má zapnutý, jo? Když v noci usnete do hlubokého spánku, tak vás normálně vypne, jo? Jo, já jsem ještě chtěla říct, jak Iva říkal, že vy to prostě vás nic neděláte, vy, jo, ráno vás to takhle zapne a jedete, jo. To neděláte vy jako osoby, jo. Nic si nevybíráte vy. To je krásné zakončení. Ještě větší chaos. Tak já vám moc děkuju za vaše dotazy a teď si dáme malou.